Dobrý den, vítám vás u zpráv ze Zlínského kraje. I letos se Městské divadlo Zlín pustí do série oprav. Divadelní prázdniny jsou proto jak dělané. V nové sezóně tak bude mít divadlo novou elektriku a opravené výtahy. Zlínské divadlo se pustilo už tradičně v průběhu divadelních prázdnin do rozsáhlých oprav. Letos probíhají dvě rekonstrukce, které byly už v 50leté budově nutné. Kompletní výměna elektriky v druhém a třetím patře a opravy nákladního i osobního výtahu. Ty začaly už před 2 lety při vybudování bezbariérovosti. Dokonce technicko-provozní náměstek, který to má celé na starost, pan Houžva, tuto rekonstrukci, tak mě donesl ten vodič, který jaksi vedl tu elektřinu v tomto za pár měsíců již 50letém objektu a bylo jasné, že byl opravdu nejvyšší čas, protože ten vodič jednak byl z hliníku a jednak byl zabalen vlastně do papíru a opravdu hrozilo případné neštěstí. Výměna elektriky včetně výmalby by měla trvat 3 týdny. I ředitel divadla Petr Michálek doufá, že se vše stihne v co nejkratší době. Momentálně totiž pobývá v náhradní kanceláři. Tady v této kanceláři se mi teďka neúplně dobře pracuje, takže mám takové jaksi externí pracoviště v kuchyňce, kde to taky není nic moc úplně, takže doufám, že se rychle budeme moci zabydlet. Cílem je tak stihnout všechny opravy do září, diváci nesmí nic poznat. Divadlo musí být čisté, proto ho nemine ani čištění opon nebo nátěr jevištní podlahy. Vše tak bude připravené na zahájení 71. sezóny. Dárci krve jsou rozhodně hrdinové, vždyť jejich krev každoročně zachraňuje mnoho lidí. Ve Vsetínské nemocnici se sešli novodobí hrdinové, aby doplnili jejich zásoby. Ve Vsetínské nemocnici lze každou středu darovat krev. Ta minulá byla výjimečná tím, že se na veřejnou výzvu k dárcovství přihlásilo 63 lidí ze Vsetínska. Transfuzní oddělení Olomoucké fakultní nemocnice nás požádalo, abychom vyzvali dárce k zvýšenému náboru nebo zvýšenému odběru krve. Souvisí to s tím, že začátkem prázdnin vždy je vyšší počet úrazů, je větší poptávka po krvi, zároveň dárci odjíždějí na dovolenou, tudíž bývá to obvyklé začátkem léta tyto problémy. Jednoduše řečeno, o prázdninách je větší spotřeba krve a bohužel vhodní dárci jsou na dovolených. Kdo vlastně může krev darovat? Dárce krve musí být zdravý člověk, musí být starší 18 let a mladší 60 let. V nejbližší minulé době by neměl prodělat žádnou nemoc a neměl by přijít do kontaktu s klíštětem, neměl by být v cizině, v dalekých krajích, v Egyptě, v Asii nebo v Africe, v malarické oblasti a neměl by mít žádné zdravotní problémy. Pokud splňujete tyto podmínky, může být i z vás dárce krve. Stačí občanka a průkazka pojišťovny. Měl by být trošku nasnídaný, to znamená lehce, třeba rohlík s marmeládou nebo kávu, čaj si doma už dát a tady si může dát ještě rohlík nebo nějaké malé občerstvení. Vezme se mu vzorek na předodběrové vyšetření, projde prohlídkou u lékaře a pak jde přímo k tomu procesu darování krve. Někteří dárci mají za sebou již 76 odběrů. Si myslím, žádný problém v tom, takže je potřeba. Když je krev, tak kdyby se to zachránilo jeden život, tak je to pořád dobře. Pokud vás dnešní reportáž motivovala k dárcovství krve, jsme rádi. Stávajícím dárcům mnohokrát díky a na ty nové se ve Vsetínské nemocnici těší každou středu. Výstava věnovaná zlínskému architektovi Pavlovi Novákovi, který se zasloužil o zachování fenoménu funkcionalistické architektury ve Zlíně, je ke shlédnutí v Krajské galerii výtvarného umění. Letos totiž uplynulo 10 let od jeho úmrtí. Výstavu, která je věnovaná vzpomínce na předního zlínského architekta Pavla Nováka, představuje grafický kabinet Krajské galerie výtvarného umění ve Zlíně. Vernisáž přilákala nespočet návštěvníků. Přátelé známé, ale i manželku architekta, která galerii věnovala celou manželovu pozůstalost.
To právě je nesmírně cenné, protože jeho žena, paní Nováková, nám předala celou pozůstalost Pavla Nováka i jeho velkou rozsáhlou knihovnu, kterou teď se stala součástí naší knihovny. A vlastně ty materiály jsou už naše galerijní materiály, ale předané paní Novákovou z jeho vlastně pozůstalosti. Výstava tak prezentuje plány, fotografie, architektonické modely, ale i publicistickou tvorbu propagátora a zastánce zlínské meziválečné architektury. V 80. letech se dokonce podílel na obnově zemětřesením zničeného města v Alžírsku. V budově zlínské radnice založil galerii druhé patro a od roku 2000 byl hlavním architektem města Zlína. Letos je to 10 let od jeho smrti, takže jsme v rámci takové připomínky takového významného architekta, který nejenom, že měl i některé realizace ve Zlíně, ale především se staral o odkaz meziválečné architektury a snažil se v rámci své funkce hlavního architekta vlastně upozorňovat na tu tradici a na to, že by se na ní mělo navazovat, samozřejmě, že v nových souvislostech. Jeho poznatky shrnují i dvě významné publikace, které se zabývají historií zlínských staveb v průběhu celého 20. století. On sám se totiž věnoval nejen sběru materiálů, ale i studiu architektury a života ve Zlíně. Proto je na jeho počest už od roku 2006 udělováno v rámci soutěže Stavba roku ocenění Grand Prix architekta Pavla Nováka. Architektonické vize a zajímavosti z jeho tvorby bude galerie vystavovat do 23. října. Závěr magazínu věnujeme tematice krajských úspěchů na poli cestovního ruchu. O těch bude ve 180 vteřinách hovořit krajský radní Ladislav Krištof. Byla uvedena do provozu rozhledna na Keltském Javorníku, která se stala okamžitě velmi žádanou atrakcí pro všechny návštěvníky a současně také získala v letošním roce cenu Stavba roku Zlínského kraje jak za své architektonické, tak materiálové řešení. Vedle této rozhledny, která prokazuje to, že opravdu rozhledny ve Zlínském kraji jsou trvalé, hojně navštěvovány, tak byla otevřena síň slováckých tradic v Modré a dále park Rochus v Uherském Hradišti, který přibližuje život na slovácké vesnici. Jsou to turistické cíle, které opravdu jsou velmi hojně také v letošním roce využívané. V roce 2012 byla návštěvnost kolem 570 turistů. Proti tomu v roce 2015 jsme měli více než 660 tisíc turistů. Také co se týká přenocování, tak oproti roku 2012, kdy přenocovalo na jeden den 1 740 turistů, tak v roce 2015 jsme překročili hranici 2 milionů přenocování a to o více než 10 tisíc, takže celkově na 2 miliony 10 tisíc. Samotný rozvoj turistické infrastruktury se ukázal jako velmi výhodný a to jak v oblasti veřejnoprávní, tak také v oblasti soukromé turistické infrastruktury. Kraj investoval za poslední období do infrastruktury zejména finance z regionálního operačního programu, což byla celková částka zhruba 1,8 desetin miliardy korun. Výborný nápad se ukázal, že bylo dobře, když se vytvořily tzv. Integrované plány rozvoje území pro 3 oblasti Zlínského kraje a to jak Hornovsacko, tak Rožnovsko a tak Luhačovicko, kde byly cíleně instalovány finance, které mohly být využity právě pro rozvoj těchto území. Tam šlo zhruba 800 milionů korun. A další částka, zhruba 1 milion korun, byla použita mimo tahleta území. Ze Zlínského kraje je to pro dnešek vše. Děkuji vám za pozornost a nashledanou zase příště.